Ani ruským sdělovacím prostředkům neunikla včerejší demonstrace v Praze. Zvláště si všímají toho, jak premiér Petr Fiala nazval nespokojené agrárníky přisluhovači Ruska. Dnešní demonstrace má jen málo společného s bojem za zlepšení podmínek zemědělců. Demonstraci organizují lidé, kteří se netají například podporou Kremlu a sledují jiné cíle, než jsou zájmy zemědělců. Cituji českého premiéra. Tou dobou zamířilo do Prahy asi 500 kusů zemědělské techniky, aby se zúčastnili protestů vyvolaných, samozřejmě jak jinak, proruskými silami. Polští zemědělci se chystají zcela zablokovat hranice s Ukrajinou. Já nepodporuji Ukrajince. Tohle je Polsko a ne Brusel, prohlásil jeden z protestujících. Liberální politička Marie Agnes Strack-Zimmermannová požaduje, aby Německo poslalo na Ukrajinu všechny zbraně. Потому что мы могли видеть, как два дня назад в России был убит Навальный. Viděli jsme, jak byl před dvěma dny zabit Navalný, prohlásila. Chceme říct Putinovi. Pošleme všechno. I rakety Taurus. Zelenský se zalekl kritizovat americké republikány, kteří jsou proti podpoře Ukrajiny. Odmítl odpovědět na otázku, co by řekl republikánům, kteří blokují návrh zákona o pomoci Ukrajině. Byl upozorněn, že rozhovor vysílá v přímém přenosu americká televize. A nás pokazují po televizoru? Já? Tudy já nebudu. Nepošleme vás do vesmíru, ale rádi nadchneme budoucího kosmonauta. Nedosáhneme na vaše cíle místo vás, ale dáme vám sílu, abyste to udělali sami. 1954 года был опубликован указ о передаче Крымской области Украинской ССР. Причины этого сегодня приводят разные. Экономически так было проще организовывать. Вчера тому было 70 лет, когда Хрущев передал Крым Украинской Советской Социалистической Республике. Номенклатуры в борьбе за власть с Георгием Маленковым. В СССР изменение внутренних границ не затрагивало интересы. Тому помогло získat podporu ukrajinské nomenklatury v boji o moc s Malenkovem. Положение изменилось с распадом Советского Союза. В такой же февральский день 80 лет назад старая Русса была освобождена. Před 80 лety byla osvobozena obec Stará Rus. Bylo to důležité vítězství, vykoupené za obrovskou cenu. Útočící sovětské jednotky v několika vlnách prolili mnoho krve. Nepřítel byl nakonec zlikvidován 18. února 1944, zdůraznil guvernér Novgorodské oblasti Andrej Nikitin. Mnohé posmětno. Tisíce soldát pokojí se v bratských mogilách na teritorii rajona. Nízký poklon veteránům, труженикам тыла, поисковикам. Старой Руси был по праву уделен титул «Место воинской славы». С праздником, с днем освобождения. У Петрограда была открыта největší soukromá nemocnice в Русску. Předpokládá se, že nejmodernější zdravotnické zařízení pojme až 100 000 lidí ročně. Klinika byla postavena za peníze soukromého investora.
Ale pacienti tam mohou chodit na základě povinného zdravotního pojištění. Plocha komplexu přesahuje 30 hektarů. V centru je instalováno více než 2,5 tisíce jednotek moderního vybavení. Z nich většinu tvoří odpovídající zástavba. Bělostrov, jak se nemocnice nazývá, by se měl stát vlajkovou lodí. Podobná zdravotnická centra se plánují otevřít i v dalších regionech Ruska. V místním supermarketu se pod náporem sněhu propadla střecha. Nakupující i personál byli včas evakuováni. Ruské ministerstvo pro mimořádné situace zachránilo 82 rybářů uvízlých na ledové kře v Ochotském moři. Malý kousek ledové kry, na kterém stáli muži, se odlomil a vyplul na moře. Neočekávaná plavba si díky záchranářům nevyžádala žádné oběti. Ochotské moře se nachází v oblasti mezi Kamčatkou a Japonskem. V letech 1994 až 2012 byl ministrem pro mimořádné situace nynější ministr obrany Sergej Šojgu. Počasí a situace na silnicích v Moskvě je v těchto dnech ideální pro tréninky bruslařů. Při teplotě minus 7 stupňů Celsia se v Kalužské oblasti konal neobvyklý závod. Povinným dresem byly plavky. Boty, čepice a rukavice byly povoleny. Korespondent Československé televize František Karel Ladislav, Sankt Petersburg.